Takže Žiži? Ty pičo, já spadnu. Leze na most. A úkol pro Juice Bible vychcát se z mostu. Počká, ale jestli se bude tý... Je tam něco vidět? Jo, jo. Je tam vidět ten můj drak? Víte, tak... Co děláte, jo? Ty tam zabiju, vole. Je. Jo. Žiži ještě je z mostu, proč jsi z Bible? Co dělá, vole, já ho zabiju toho zmrda. Hotovo. A ještě já. Ty taky. Teda, opravdu nevím, jestli se máš jinou hru, fakt když nebudu. Tady na cvičí hodně zmrdil. Čo já to nebude vidět, vole? Fakt tam je co teče? Ty vole! Máš to tam?